Miroslava Němcová je 231. člověkem v České republice, který se připojil k hladovce proti komunistům. Řetězová akce putuje napříč Českou republikou již 8 měsíců. Jídla se lidé dobrovolně na 24 hodin vzdávají kvůli nespokojenosti se zrůstajícím vlivem levice v zemi. Účastníci hladovky si připomínají oběti komunismu, například mrtvé po invazi vojsk Varšavské smlouvy do Československa v roce 1968. Je pro mě ctí, že jsem byla vyzvána k tomu, abych se mohla téhle řetězové hladovky zúčastnit. Je pravda, že na oběti roku 68. jsem měla příležitost během svého poslaneckého angažmá myslet velmi často, a to ne pouze ve chvíli, kdy jsme schvalovali zákon na odškodnění těchto obětí a jejich rodin. Je to mé celoživotní téma, vyrovnávání se s tím, že naše země byla okupována. Je to pro mě téma asi hluboké, zejména proto, že v roce 1968 mě bylo 16 let a každý mladý člověk v tomhle věku, když zažije něco tak extrémně silného, tak se to stává trvalou součástí jeho pohledu na svět a na společnost. Miroslava Němcová v Praze na Klárově uctila památku 26-leté ženy, kterou zastánci okupace zastřelili v roce 1968 jenom proto, že si odmítla sundat trikolóru. Marie Charousková, k jejímuž pomníčku jsem dnes položila květinu, byla mladou ženou osudových chvil našeho národa minulého století. Prostřílena kulometem byla na tomto místě v době okupace sovětskou armádou a vojsky Varšavské smlouvy, a to jenom proto, že jako mladá 26-letá žena, pracovnice Výzkumného zemědělského ústavu, studentka strojní fakulty Českého vysokého učení technického, šla odevzdávat svou diplomovou práci. Možná šla touhle cestou, myslela na to, jak se daří doma jejímu dvouletému synovi, a na klopě měla, protože bylo 5 dnů po okupaci naší země, bylo to 26. srpna, na klopě měla trikoloru a vedle ní černou stužku, protože věděla, že jako vlastenka k tomu se hlásí trikolorou a černou stužkou sděluje, že cítí smutek, porobu, potupu a obavu z toho, co náš národ čeká. Děkujeme paní Miroslavě Němcové, že měla a má tu odvahu zapojit se takto osobním gestem. Není to totiž vůbec samozřejmost, že se někdo pohybující se v politice osobním gestem k něčemu takto jasně vyjádří. Paní Miroslava Němcová je v hladovce teď v takovém hvězdném ženském triu, protože o víkendu v sobotu a v neděli drželi hladovku nejdříve v sobotu Marta Kubišová, poté v neděli Iva Janžurová a dnes Miroslava Němcová.